vás na dnešním vystoupení. Začneme písní Tomáš, hudbu složil slova napsal Honzí Píša. Pohodlně se usadte, začínáme. Tomáš. Ježíš náš Pán z mrtvých vzkříšený.
Thank you.
do vesela. Thank you.
ale má to něco do sebe, tak mi to zaspívám. Klavír a kytary nám hraje Ondra Michal.
pan Dr. Spir. Thank you.
3, 4.